A asilovém domě pro maminky s dětmi v Hamrech začala příprava na velikonoce jarním úklidem, po kterém se všechno jen lesklo a mohlo se začít s velikonoční výzdobou a pečením, které maminky i děti milují. Klientky spolu s pracovnicemi se nejprve pustili do pečlivého úklidu domu a poté přišla na řadu zahrada, která všechny s příchodem prvních jarních dní odmění rozkvětlými záhonky a keři, které poskytují úkryt církám, vrabcům a dalším zpěváčkům. Děti je rády pozorují a v zimě jim sypou do krmítka. Po úklidu zahrady a okolí domů se pracovnice s klientkami a dětmi pustili do veselé jarní výzdoby. Květiny, kočičky, zlatý déšť a další produkty oživili interiér domu a přinesli dětem i jejich maminkám dobrou náladu. Při zdobení kraslic nikdo nešetřil fantazí a pak už stačilo jen provonit domeček velikoročním pečivem a radost z vlastnoručně upečených beránků a mazanců byla nefalšovaná. Ve slavnostně vyzdobeném domečku si klientky a děti spolu s pracovnicemi užili barvení vajíček a dokonce ani v letošním roce kluci a holčičky nepřišli o koledu. Vzhledem k opatřením se mohli vydat koledovat pouze po asilovém domě, ale i to jim bohatě stačilo. Děti si užili radost z dobrot od štědrých dárců, kteří jim je sice nemohli letos osobně předat, ale rozhodně na ně nezapomněli. Maminky, děti i pracovnice jim za jejich milé obdarování srdečně děkují. Během velikonočních svátků v asilovém domě proběhly i dvě narozeninové oslavy. Daneček oslavil své první narozeniny, jeho maminka loni přišla do domečku těhotná a ani se nenadála a z jejího miminka vyrostl krásný zvídavý klouček. Veselý dort dostala i malá princezna Laura, která právě oslavila páté narozeniny. Daneček a Laura jsou dvě z 226 dětí, kterým poskytl dům v Hamrech pomoc a laskavé zázemí a od jeho otevření jim prošlo již 167 maminek. Velikonoční svátky i narozeninové oslavy proběhly v příjemné a přátelské atmosféře. Všem, kteří maminky s dětmi jakýmkoliv způsobem podporují, by chtěli obyvatele i zaměstnanci domu poděkovat, popřát jim hezké jaro a těší se na dobu, kdy se lidé budou moci zase setkávat.